vám, že nějak tak nějak obezřetně. A prosím vás, vyšší princip do toho nepleťte. Já vím, co musím. Studenti. Profesorský sbor našeho ústavu se usnesl. Pověřil mne, abych včerejší strašnou událost uvedl na pravou míru. Vaši spolužáci byli včera zastřeleni. Pro schvalování tentátu. Z hlediska vyššího principu mravního vražda na tyranu není zločinem. Já protestuju tak, jako každý čestný člověk musí protestovat. Protestuju proti vraždě vašich kamarádů. Jejich nevina, čistá krev, ať padne na hlavy jejich vrahů.